A začníme od začiatku. Čo nám budete dnes spievať? Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Pódium je vaše, nech sa páči. Tak, držíme palce. Píseň Karla Svobody, Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Tak ty ptáčku hnízdo máš, skrýš a za zemí. Vždyť ještě léčky málo znáš. Já teda nevím, kde došlo k tomu zlepšení. Já jsem teda v strašnom krči, lebo já čakám, jakou chybu jsme urobili, že pan nesmíme to znát hlas. Aspoň se níš, dej ptáčku náruč svou a skrýš. Já... Dámy a pánové, toto není deja vu, to je realita. Můžu pak mít, kde pak ty ptáčku místo má. Ale publikum je hlasnější, napriek tomu, že je celý deň v tom teple. Možno jim z toho preplo, ale ako hovorí pán Petrovič. Toto nepochopili. No ale on říkal, že cvičil. Co si o tom myslíš, že cvičil, když to porovnáš s minulým rokem? Sám se začnu Pódium je vaše. Cool! Yeah! Staré, dobré diskotéky sú späť. Let me be your valentine. Let me be your valentine. Yes, kurá. Let me be your valentine. Yeah, come. Let me be your valentine. Yeah. Let me be your valentine. Come. Yeah. Ešte som sa nerozdiel pořádne. Vidíte, niektoré kariéry sú fakt veľmi krátke. Mali ste skvelú budúcnosť a už ho nemáte. Ja sa nezdávam. David, váš čas na pódiu skončil. Ja pro vás něco udělám. Udělám něco, co sem šticho. Díky. Něco, co opravdu nikdy tady nikdo nezažil a neslyšel. Takže vážení, jste milej, ale ne! Dámy a pánové, přijel jsem si kávičku z Čech, ale to se nedá. Ta je jako víno. Tady na Moravě víte, jak se dělí víno. U nás v Čechách se říká na červený a nebílý. Ale tady dá se, nedá se, nebo dá se sousedovi. Ale já bych ho dal naší sousedce. Ve souseda mám správnýho. Pane Bože. Tady jsem si připravil, mám tady takovej... To nevydržím. Na kouzlení. Pokračujte. Uděláme pokus. Brno, 13. 7. 2011, Jiří Vlasák. Vykne. Podpiš se vnitř. Blahvy.
Cože se stalo? Ten podpis je vyněc v lahvi. Může se na to podívat? Můžete. Originál. No ale vy jste to měl předtím přelepený. No to byla originál Vigneta. No já vím, ale to bylo vidět takhle. No tak co jsem měl dělat? Kouzlit, ne? Jo, tak jo. Kouzlit, jo. Ale originál víčko. Jo, podpisy vevnitř. Jo, já jenom jsem se na to chtěl podívat, co to... Jdu. No. Já jsem myslela, že nám jdete podat ruku. Tak nám zaspívejte. Ještě vás. Počkejte na hudbu. Ještě láska schází a nemůžeš spát. Ne, paní... Vítr hvízda hlází a sníh nechce tam. Ne, tak... Pokud by to mělo být takhle, tak to nejde. Stalo se něco? Chcete ještě jednou pustit tu písničku, tu muziku? Hmm. Zkusíme to ještě jednou. Poprosíme hudbu teď. Ještě láska schází a nemůžeš spát. Ne, tak to zastavme. Vítr hvízda hlází a smíchne. Tak tento súťažiaci nám prišiel ukázať, ako v letnom tábore zabáva deti. Mami, že už mě nikdy nepošleš na tábor. Děvče, žádná sláva, nemáš čím oslnit, nemáš čím překvapit. Jsi jenom holka od vedle, tak se s čím naučit. Ty víš, jaký to je, byť táhnu celkem... Lucie to hneď klikla. Asi nemá ráda tuhle písničku. Tak koho písničku? Všichni si dobře zapište jméno toho tábora. Tak vy robíte toto pre deťmi. Ano. Tohle, co děláte před deťma? Toto vedia aj rodičia? Alebo to zistili až teraz? Ví to i rodičia, ano. A rodičia s tým súhlasia? Tak zatím nikdo. Nezlobte se, ale je to nechutný i pro dospělýho. Jestli tohle, co ukazujete před deťma, tak mi strašně, anebo vlastně jo, možná dobře jste nám to přes ukázat, protože já vám to zakazuju navždycky. A před deťma obzvlášť. Nechutný, blbý a ne. Ale okamžitě. Strašně se zlobím. Ale fakt. Chápeš to? Před dětma? Nechápem. Bych zakázala? Ano. Velmi rychle si ho poslala preč. Mohl to zostať, mohli jsme mu naložit. Aj za rodičov, ktorí tam posílali svoje děti. A zopakovat ten jméno toho táboru. Blbý, sprostý, nechutný... Debilní, zbytečný. Ježíš, to mi nasral. No.